Zdravíčko dáma pánové, mám tu pro vás tu nejočekávanější zprávu ze společnosti Boosteroid. S potěšení oznamujeme, že Boosteroid servery pro Slovenskou a Českou republiku jsou v Bratislavě na Slovensku. Přítomnost těchto serverů na Slovensku má výhodu jako rychlejší připojení, nízká odezva a lepší kvalita. Tímto způsobem společnost Boosteroid vynakládá maximální úsilí, aby vám poskytla nejlepší zážitek z cloudových her na trhu. Pro ty z vás, kteří ještě nevědí, co je to Boosteroid, tak vás právě aktualizuju. Boosteroid je služba cloudových her, která vám umožňuje hrát v prohlížeči nové a staré hry bez toho, aniž byste museli cokoliv instalovat anebo stahovat. Mají k dispozici více jako 200 her, které můžete hrát na počítači, notebooku anebo mobilu. Ano, můžete na svém smartphoně hrát počítačové hry. Můžete také použít ovladač, díky kterému bude zábavnější hrát s kamarády v parku anebo třeba na pláži. Takže se nezapomeňte přihlásit k odběru jen za 110 Kč měsíčně, zatímco jsou speciální ceny ještě stále k dispozici. Klikni na odkaz v popise anebo si připoj teď na boosteroid.com a staňte se součástí revoluce. Minecraft! Hranatý bloky jsou prostě nejví. Na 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 zdravím u dalšího videa, tentokrát je kurva. Tentokrát jsem tu společně s Cukim. Ahoj Cuky. Ahoj Mori. Je to divný, že jsme tady asi spolu, viď? My jsme vždycky na Mineru takové spolu. Na Mineru jsme většinou spolu. My jsme taková dobrá dvojka. No a mohli jste si všichni, že jsme na Mineru a tentokrát to bude hodně speciální video. Ty budou jakoby post tenhle ten měsíc budou jenom speciální videa z Mineru, protože všechno dokončujeme, děláme další projekty a to bude zhlídnutí. Já jsem Cuky mu řekla, ještě nepřijítá. Protože my, jestli si pamatujete na mý starší video, když tak vám to sem ho může dát jako miniaturu z toho, jsme těžili hodně diamantů, hodně orejček. A mně chat řekl, že to bylo málo diamantů. Že pokud nevytěžím 10 staků diamond ore, tak nejsem prostě chlapák. Ale ještě dřív, než se koukneme na to, co jsme vytěžili, tak určitě běžte na můj Instagram dávat like na můj stream, kde budeme tady ten zbytek těžit, protože dneska to určitě nevytěžíme. A ještě k tomu kupujte můj merch, který dneska nemám na sobě v prádle. Odkaz máte jako první odkaz v popisku. A my se jdeme podívat na to, co jsme tady vytěžili. Cuky, můžeš přiletět. Už můžu, jo. Počkej, já takhle projdu jakoby bokem, aby to ty lidi neviděli. A ty přiletíš a schválně jako budeš mít první den. Ale už letí. Co to říkáš, Cuky? Kam letíš? No, za mnou. No já to vidím, ale... Aha, ty jsem... Kam já nevím, proč ty stavíš takový jako paneláky. Cuky, jako Cuky, oni to ještě neviděli. Říkni, jak to vypadá. To uhlí vypadá jako... Kámo, jak se spodívá úplně nahoru! Hodně vysoko míří. OK, já už vám to čete ukážu. Počkej, teď jste tak viděli trošku diamantu. Já vám to ukážu tady z toho pohledu. Protože tenhle pohled je úplně megalomanský. Jako čete. Nejhorší je to uhlí. Dámy a pánové, představuji vám mých 15 hodin až 18 hodin práce. Právě zde. Hej, Mori, ale chceš něco říct? Ano. Pamatuješ si, jak dlouho jsme minule skopávali ten? Ale pamatuju, asi hodinu, no. A hele, minule jsme měli asi jenom tohle, Cuky. Ten prostřední redstone. Hele, nechceš na to zapnout beacon? Nepomůže to. To hajsne. A teď máme dvakrát větší tady to plus ty diamanty. Takhle to řeknu. Já chci mohli by... diamanty kopat. já taky. Hele, já bych jenom chtěl trošku něco spoilerovat. Pokud chodíte na naše Twitche, tak určitě znáte. Ano, tady je strom přátelství od Bigeho, který bude v dalším videu. Bude, no prostě něco s ním bude. A tamhle, jestli vidíte dobře, tak tamhle je taková sendová cesta. A to vám ještě neukážem. Kdybyste chodili na streamy, tak moc dobře víte, co to je. Ale už se něco chystá. Třeba něco tak, s bludištěm. No je to možný, je to možný. Možná něco s bludištěm. No, no hold. Musíte se nechat překvapit. Cuky, já se jdu vyspat nejdřív. A teď, jo aha, ona je noc. Já jak mám zvětšený ten brightness. No ona ještě není noc, ještě 10 sekund, ale... Ale... Jako, hele, už mi dochází po baličku uhlí, Cuky. Jo. Jo. To nevšiml jsem si, že? Jo, takhle. Ona tam je malá, ta. No, právě. Tu hlubice. Kámo, já jsem zvědavý. Hele, na dnešním videu to určitě nevytěžíme. Takže budeme to těžit, když tak určitě vytěžíme ty diamanty. Jako ty vytěžíme yes. Dneska 100%. Yes. Jako diamanty, co si bude. To hele, to musíme. Cuky. Jsem na hoře. Na jaký hoře? Jenom no, tady, aha. Diamantový. Tak pojď sem, hele. Pojď tady s lapizem.
A pak se vrneváš na diamant. Já nemám. Máš Fortune trojku, já ho totiž nemám u sebe teď. Doopravdy jsme to těžili všechno na streamu. Strašidlo jsme to těžili. Už jsem dokonce si kvůli tomu musel udělat dva silk tačový krumpáče. A ten Fortune... Vem crafting. Na co crafting? Ať rovnou z toho děláme ty bloky, že jo? Ať nemusíme furt dolů. Okej. Počkej, já nemám sekirku. Shulker si vem. Shulkery mám vzít? Jo. Tady myslím, že nic nebude, protože... tady jsem dával všechno, co mám vlastně zbylo. Tady do těch dvou, hodně ironů, hodně goldů, ale goldy bohužel nevypadávají, musí se vypíct. Ano, Claude, musí si to vypíkat tady ty orečka. Nesmí si to jenom dát na zem a vytěžit to forčnem. Hele. Tak, ještě to nepokládám. Hele, dám ti dva šalkry takhle. A ty mi pak vrátíš, protože jsou moc hezky. A ten crafting máš dobrý. Ten crafting mám tak u sebe. Tak jo, jdeme těžit zatím tady to. Ty kráso. To bude timelapsík. To nebude to timelapsík. My si budeme povídat, tuži, protože dneska, dámy a pánové, dneska je 11.12. Včera měl Mára narozeniny a k tomu dneska kluci za mnou jedou s Dým, s Botmanem, s Davíkem, s Márou a s Cukim. Takže dneska to bude zajímavý streameček, možná, že tak nějaký. My to asi už to neuvidíte, protože to vyjde vodem později, tady to video. Ale pokud jste byli na streamu, tak víte, že to bylo epický. Doufám, jako třeba to bylo úplně strašný, že jo? To by se nebyli my, aby to nebylo strašný, nebo něco takovýho. Kámo, ale... počkej, čete, napište, sorry, já vám říkám čete, budu vám říkat čete, prostě jste čet. Napište schválně, kolik si myslíte, že vytěžíme z těch diamondů. Máme tam 10 staků diamond ore. Kam, já už to... Já už taky nezbírám. To je popíči, no. Nechci zase krafakty. Lapisy, viď? No. On je celkem sbíral, jakoby. Kámo, počít to jako... To takhle rychle jsme to vytěžili, jakože... Jako celý inventář jako věcí, co si děláš srandu. No, teď počkej na ty diamanty, no, to bude taky sranda. No a ty se těším. Ale ne, ten crafting... teda ten lapis. Ten lapis pak můžeme dát asi do toho, že jo? Klidně ho vyhodit. Vydrž. Není, jo, nejsta, počkej. Nejsta. Až doděláme ten lapis. Jo, hele, počkej, já tě tady hodím, 26 tady mám. Yes. A položím tady shulker box a dej tam ty bloky, když tak, prosím. Yes, já ještě tady se snažím. Jinak některý démony, asi 8 diamond bloků, je tady Tsukiho. Přesný počet diamond bloků je tam asi 10 staků a 16, takže doopravdy jsem natěžil 10 staků, ale asi 30 jich pak dám Tsukimu, protože ty jsou jeho, protože my je půjčili, jsme těžili no, u něj. No takhle, hele, my jsme kopali s Morim a Mori řekl, hele Tsuki, necháš mi ty diamond ore? Já si je potřebuju pak stěžit, říkám, hele, nemám s tím problém, kamaráde, takže... Jo, ale to bylo to už je tak jako měsíc a půl zpátky, možná že dva. Protože pokud koukáte na Tsukiho kanál, je tam už to video z ovčí farmy, nebo my jsme tam teď dělali ten velký... Počkej, ne, on tam má jiný farmy už. Yes. Prostě jsme tam dělali v obrovský farmy tam u něj a... Tam to tam bylo. Je, kámo, 35. level, aspoň budeme moc spojovat, až vytěžíme to, Tsuki. No na to vůbec, na to ani nekoukej, jakoby. To já si myslím, že to tady bude tak 20 epizod jako stát. Ne, 20 epizod tady nebude stát, že já to vytěžím pak na streamu. To je pravda, takový... Kámo, tohle bude třeba tak 2 hodiny práce. Hele, já jsem tady dneska skládal. Všechno tady poskládat trvalo hodinu a půl. Pěkně. Až 2 hodiny, cca. Ještě, že mi tady gameři dělal společnost s Tsukim, takže to byla aspoň docela sranda. To je pravda, no. Bavili jsme tady o Jakubu Destrově. Já už za tebe, Jakube, nebudu dělat těmo strašně ne, rád. Ne, Jakuba ale máme rádi, Jakub ale je hrozný frajer. Pak je to špatný, když se... Kámo, víš, co je nejlepší? Že Zen no. Krumpáč neníčí. No ale víš co, já jsem k tobě schválně přišel s rozbitýma věcma, abych se aha. To jako já to beru jako výhodu, že jo? Mně se nezvedá level, ale opravuju si krumpáč. Mně se zvedá level, já už mám všechno opravený. Kámo, ale kdyby si chtěl redstone, hele, mám, hele, klidně ji prodám, Tsuki. Já ne, hele, ne, víš co, ne, hele, dám. Zrovna Marvex minule říkal, jestli někdo neshání redstone a tak teď už jako asi. Doopravdy těžil jsem úplně všechno. Mám tady asi 3000 bloků odsaď, mám svůj takovou těžební místo, kde jsem prostě dělal branch mine, měl jsem normální branch mine, nic jiného jsem nejel. Každý ten branch mine má přes 1500 bloků. Každý a je jich tam asi 20, nebo ale do toho, že jsem měl 15. Ještě je to furt dobrý. Já taky. Tak, šup, nice.
A jdeme dál. A jde se dál, no. Jdeme dál. Těším se na ty diamondy. Jo, no ty bylo, to ty bylo jako... takový pozitivní než ten redstone. Yes. A... Je prosinec a my se uvidíme, my se s Cukim uvidíme čtyřikrát za tenhle měsíc. Yes. Mě to stačí, jako já ho slyším každý den, vole. Yes. A ještě se s ním, aby se s ním viděl, to jako to už ale je. Ale vemte si lidi, my se normálně každý den se slyšíme a teďkon se furt uvidíme, no tak to bude peklo. A ještě se uvidíme skoro furt s dým, jako jo, no. To bude ještě větší peklo, že jo. A s Marvem no, taky, ještě jo. Marv, no, no to, pro Bohem. No tak to vůbec ani nemluvím. A Davík. Kámo, těším se na ty diamondy, fakt úplně jsem na to natěšený, ale říkám kámo, si... Kámo, my nejsme ani v půlce, chápeš? Nejsme vůbec ani v půlce, ale jako. Ale nechci vzít ten crafting, já jako nechci být hrubej, ale on jak tam visí, tak na něj za chvilku nebudem došát. Jo, ty jsi tam nechal, já si myslím, že jsi vzal. Ne, nevzal jsem línej. Jo, takhle, tak to jo, já si myslím, že jsi opravený. Tak, ale krumpáč počkej, opravený, neči... teď jdu opravovat lopatu. Ty jdu opravovat lopatu. Ty si máš druhý ruky a jedeš, víš? No jasně. Legenda. To udělal si já koukám na to, že jí tam máš, no. Já jsem se k tobě přišel opravit, já jsem ti to říkal. Jako doopravdy tohle, to jsem těžil strašně dlouho. My jsme fakt každý den chodili na stream a každý den jsme tam prostě chodili těžit. Ale moje, aspoň jsem se bavil zase s nima, no. Já jsem si pomalu a jistě ničil ty věci. A furt jsem si říkal, tak kdy už to Mori bude chtít natočit, já už to potřebuju opravit. Fakt? Hele, už nezbírám. Fa, a jo, já už taky skoro ne, tak na. Ty krávo, to bude strašně moc. Hele, počkej, já teď dám ten šalkr a dáme to tam, aby jsme to nemuseli mít u sebe ty bloky. To se tam ani nebude jakoby vejít, no, ale to asi... no jako... Asi budu muset udělat větší skládek, jako co si bude mnou. Já jsem rád, že jsem ti mohl přijít takhle jako pomoct, tady kopat. Já jsem taky strašně rád, no. Protože kdybys to kopal sám. Kámo, mě už to jenom stačilo stavět, ty vole, a stavět to bylo rychlejší, že jo. A nejhorší je, že na tohle stop na orečka prostě nefunguje beacon. Takže tak, nic. Tak hele, uděláme to do úrovně těch diamantů, to už je kousek. Že, a pak bych stěžil a pak, diamanty. A pak stěžíme diamanty a... A bude. To jako vem si jak dlouho to tej kopem, jo. A kopu dál. A já ještě musím se aspoň trošku upravit, než pojedu za tebou, že jo. A jo, jako a jo. On totiž cuky za chvilku vyjíždí za mnou. No, já za chvilku, ej lidi, vemte si, my to natáčíme teďkon v 15.30 je teď. A já v 16.00 musím vyrážet. Ale cuky, nemusíš zase moc zkrášlovat, nepomůže to. Tak jako, hele, budu na to mít 15 minut, takže... Jo, takhle, aby, a pak, jo, tak se máš na co vymluvat, chápu. Přesně tak, takže až mě uvidíš, tak já prostě řeknu, hele, Mori, nešlo nic. Kámo, víš, kolik to může být i na zemi. No, teď jsem to chtěl kámo, říct. Kámo, doslova na to prdníme. Nechme to tam ležet, jako to je úplně zbytečný. Kámo, reálně si myslím, že bych mohl celý miner dát jenom svým redstonem. To, jako myslíš tím, co je použitej, nebo? No jasně. No to jako asi určitě, no. V momentální chvíli si myslím, že 50% o redstoneu, co je tady na mineru, tak mám prostě já třeba, jako. To asi ne, no. To asi jako hodně říkám, ale to je... Ne, já myslím spíš, že ten, co je použitej, jakoby ten, co mají lidi použitej, jo, co se týče prostě redstone obvodů. Tak to bys určitě jakoby zacáloval. Všechny redstone si myslím, že bych teď zacáloval já, no. Prostě bys si přišel a řekl bys, redstone-ovej král je tady. Redstone-ovej král, teď já, hele, počkej. Tak. To si vím, že jsme tak v půlce, tak. Tyjo, toho. No, jsme, no, možná, že ve čtvrtce, hele. Abych tak, byl upřímný. Hele, Mori, já ti to tam strčím. Nebo počkej, já jdám tady nahoru, ať se tady nic nespawne. Jo, já jsem ji taky dával nahoru, no. Hele, já se dojdu vyspat. Kamo. První noc a máme vytěženou čtvrtku. První noc, no. Natáčíme kámo. 15 minut. Hele, my bychom to měli natáčet, jako jsou ty clickbaity vždycky, rozumíš? Strávil jsem noc tím, že jsem stěžil všechny orečka, rozumíš? Diamondový orečka na Steronu Miner, nikdo už nemá. Nikdo víc už nestěžil takových oreček. Tohle no. Je velká chvíle pro mě, protože stěžil kurva dlouho. Malý krůček pro člověka. Cuky, jsi ready? Hele. Je to fakt plný, čete, tohle co celý je plný, to není dutý, to je plný, já mám tady klidně takhle jako kopnu, to je prostě plný všechno, jo? Mori, je no? To malý skok pro lidstvo, ale velký pro malýho Moribunduze. Aj, ježiš. Tak teď jo, se na to vrhneme. Jdeme na to, jo, jdeme na to, let's go. Kámo, si můžete typnout, kolik, no ty bude muset dole zbírat, no, kolik z toho celkovýho spadne na diamondu. Yes, to bude mrak, kamaráde.
Myslím si, že momentální... Půlka spadla teď dolů. Ty krávo, vole, no. Tak tam půjdem tak za chvilku, aby to nedospawnulo. To by byla škoda. Ne, my to stihneme, To není taková výška. Ne, to je docela výška. Tvarto? Je ti něco? Není to taková výška, vidíš? Jak to hezky cinká. Jak to cinká. Kam už teď? Mám z 300 ký skoro. Počkej, já jdu dolů, já se tam bojím. Já na to nekoukám. Je tady nějaký. Jsou tady nějaký. Tady ty redstone tady jenom vyhodím. Oh. Bolelo to? Jo, ale nebylo jich tam moc, hele. Ne. Naštěstí si toho vážíme. Bylo tam hodně redstone, jako upřímně. Sajem. To je redstone, víš co, to už. Ale ty diamanty. To jako, to nemůžeme. Doufám, že to fakt děláš frčnem, cuky. Jo, dělám. Klidně ti ho můžu ukázat, ne, ten, dobrý, kterým dobrý. To kopu. Já mám jenom Silk Touch a Fortune. Jo, dobrý, teď jsem celý, že to ne, já nedělám Fortunem. Momentální chvíli by to nedělal Fortune trojku, jak jsem třeba přišel od vás taky Fortune diamantů. Fortune 3, Efficiency 5, Mending, Unbreaking. Jo, tak to je dobrý, tak to máme tak nějak stejný, jo. Jo, ale dobrý. Ale to je docela slast to kopat, ne? Jako jo, no. Je to takový hezký, jako satisfying, yes. Je, kámo. Ale to by potom chtělo normálně, kdybys měl ten, že jo, ten, jak se tomu nadává. No. To je replay mod, ne? A pak jenom viděl, jak to tak jako mizí pomalu. Ale co to není práce za hokobude vajzlu? Kámo, ty diamantů, kolik mám, vole? No tak jasně, že jo? Já si podívat dolů, protože já se bojím, že to... Jo, tady jich je hodně. Je mu hodně! Nice, já se najím, abych neumřel. Já už mám 30 level, kámo. Nemám 50! Kámo, já mám 50! No ale říkám, já jsem si ty opravil všechny věci prakticky. No, už jsme skoro na zemi, mori. Ty vole, za chvilku to končí, kámo, chápeš? Teďko mi slítli na zemi, já jsem je nestihl chytit, natahoval jsem po nich ruku, ale nic, mori. Jako jo. Budeme je muset vysát pak. Ty krása, tohle je masakr, jako, tohle se mi fakt líbí. Co se líbí, jak si to užíváš, ne? Ale tak ty si taky užíváš, vole, že jo? Víš, co je nejlepší, že to je všechno moje. To jako nevím, co s tím budeš dělat, ale já jsem taky hodně těžil diamanty. No tratím to v kasínu, že jo? Já to mám připravený lidi na jedno video. No a uvidíme, jak to bude. Beru si tam Moriho sebou a doufám, že mi přinese štěstí, takže... Počkej. Morísku, proč ses tak zastavil? Protože bym psal pinky za... Jo, aha. Tak. Jdeme na to, cuky, hoď mi všechny diamanty, prosím. Jako, fakt všechny, jo? Jo, no. Tak já je budu házet radši pennou, ono jich je hrozně málo. Jo, takhle, po stakách. Kámo, jak to na mě plive. LOL. Jako i po jednom, no. Ty krávo. Kámo, víš, kolik toho mám? No, povídej. 2,5 staky diamond bloku. Pěkně, no. To jako by... To jako... Takový jako... Jakože... Hele, cuky, myslím, že se neurazíš, když ti dám tady takhle 5. Nebo kolik jich chceš? 5 bloků? Hele, já nevím, tak... Jako víš to, co dáš prostě, jo. Hele, dám ti takhle 5 bloků. To je 45 diamondů, hele. Já si myslím, že jsi mě zaplatil, hele, v pohodě, jako. Myslím si, že jsme kamarádi, myslím, že jsem tě zaplatil úctihodně. Ale to jsem ti zaplatil i to, že pomůžeš si, že pak tam tu velkou věž. Hele, to nevím, jako na tu se mi asi moc nechce, jo, ale mě taky já budu zrovna nemocnej. Jo, takhle, aha, jo. No, já mám rýmičku. Já asi taky, čověče. Už na mě jde rýma, takže... Kámo, 2,5 staky diamond bloku. Z 10 staků diamond ore. To je masakr. To je jakoby... masakr. Já jsem rád, že jsme to udělali před mým videem, protože... Mně se teďkon vlastně těch 5 bloků bude hrozně hodit. Kamo, doslova mám 3 staky diamond bloků. A co s tím teď? Nic, můžu utrácet konečně! No tak to můžem pak využít v tom druhém videu, nebo v dalším videu. Jo, takhle, aha, cuky, tak takhle to nebude, ale. Ne. Tak, já, že bych jako nějakou půjčku, víš, jako ale... Vlastně si takhle to nefunguje, no, ještě mi nejvíc dluží teda, abych řekl pravdu. Jako já mám hodně, já jsem si natěžil dost, nebo hodně, nemám jako ty, ale mám dost diamond bloků a jsem na to připravený, mori, jo. Takže... Oni všichni jak viděli, že těžím, tak začali těžit taky. Marvex, cuky. Ale já jsem to plánoval už dřív, já jsem to plánoval totiž na to jedno video a už jsem ty dva šálky, když jsem když tak vrát potom, jsem takhle. Jo, sorry.
Jo, tady si to, ok. Položit, tak, hezky. Super. Tak. Nice. Ale já jsem to plánoval, že jo? Já jsem to měl v plánu, že ty ses na to tak vrhnul. Já jsem se vrhnul fakt jako střemala. Já jsem se fakt... normálně blázen! Je to magor! Ale tohle jsme vytěžili během měsíce? Yes, já myslím, že měsíc to teď. Ani možná to ne, člověče. Ale pár streamů, možná, hele, tak dva týdny třeba to zabralo. No, myslím, jasně no. Co si těžil. A furt nám ještě chybí vytěžit, já vám řeknu, jaký je to velik, jaký je to výšce, jo? Jedna raketka nestačí. Tady jsem na dvě raketky nevíce. Nestačí. Kde seš tam? Ne! Já jsi netrefil. Neměj kluky na mě, to je kvůli tobě. Jsem na výši 186. 186, jo? No to je 120 bloků, tak ne? Je to přesně 117 bloků, prosím. Já jsem totiž matematikář. A spočítal jsem to. A víš, co je nejhorší? No. Že tohle je plný. No, to mě došlo, že to je plný. Mhm. A víš co? Mhm. Mně je špatně, já jdu, měj se, ahoj. Jo. Hele, díky za natáčení. Aha, dámy, aha. Pánové. Mějte se krásně a já se s vámi loučím, ahoj. Nic, ale dámy a pánové, doopravdy toto bude konec. Děkuji, že jste zhlídli tady to video. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, komenty, budu moc rád. Nakupujte můj merch, budu za to taky moc rád. Choďte na moje streamy, choďte na můj Instagramy, na vlávo followy, ať už tam dostanete těch 100 000 followerů. A já se budu těšit na vaše videjka, zatím se mějte, ahoj. Čau. A ještě Cukio máte v titlu, kdyby náhodou jste ho ještě neznali, ale i když, myslím si, že ho všichni znáte. Papa. Papa. Jsem bohatý kurňa, jo! Ty vole, on je milionár, já se znám s milionárem, no to nie je možné toto. To je debil.